Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 19. 48. 13. 53. 43. 16. 58. 32. 10. 40. 54. 22. 57. 30. 26. 70. 20. 66. 25. A číslo 29. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 3, 4, 9, 2 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.